What's up, vidíte u dalšího videa. Dneska tady mám speciální mapu v Beam NG Drive, kterou hned začneme, a to je testovací okruh Top Gearu. Všichni určitě, kdo se aspoň trochu zajímá o auta, znáte Top Gear, ten původní, ve kterém byli naši oblíbení moderátoři. No a tohle je letiště, na kterém byla jejich testovací mapa. No a mám tady skvělý auto na to, aby jsme to mohli projet. Je to jedničková Škoda Fabia HTP 1.2, přesně tak. Jdeme se podívat na to, jak ta mapa vlastně vypadá. Abych řekl pravdu, tak nevím, jestli vůbec jedu po správným směrem, proč jsem ji teď zapnul, a o můj bože, tohle je fakt špatný. Jako, jedničková Fabia není závodák, to víme všichni, ale tady v té hře je fakt, nejenom, že je špatně vymodelovaná, že vypadá fakt divně, vypadá to jak jeden velký citron, ale hlavně se to vůbec nedá ovládat, ale jako vůbec. Víte, jak se to klouže? O můj bože, o můj bože. Tady máme zatáčky. Nějaký serpentíny. Přes ručku. Pojď, pojď, výkon. O, výkon tam chybí. Výkon nám váže hodně chybí. Tak, tady tu vezmeme ze široka. A jedem. Jedem, máme problém to dostat přes 80. To mi připomíná spíš Malucha reálně. Ne Fabii. Ta nebyla snad takhle pomalá. Tady to vezmeme tudy. A do cíle. Yes. To možná nebyl cíl, ale možná jsme to neměli brát tak ze široka. Ale to nevadí. Tohle je testovací mapa a já si myslím, že bychom měli testovat s něčím o něco lepším. Takže se podíváme, jaký auta jsme si sem tentokrát dali. Sovietrik sedan, což vypadá něco mezi, což vypadá jako něco mezi Žigulem a Moskvičem. Pak to samý, akorát v kombíku. Pak tady máme Tiny Trio. A máme tady Volkswagen Golf GTI, který jsem si sem dal, protože mě napadlo, že se můžeme dát nějaký hot hatch, který jsme tu ještě neměli. Můžeme tomu odendat turbo, kdybychom chtěli, aby to nejelo. Nice. To je to, co chceme. To je přesně to, co chceme. Tak jo. Tak pojďme vyzkoušet Golfa. Je to GTI, takže by to mělo nějakým způsobem už jet, mělo by to fungovat a mělo by to být zajímavý. Zkusíme se dát pohled z kabiny, kabina není udělaná. Nevadí, ok, jede to celkem rychle, zrychlení to má. A můžeme aspoň zkusit Top Gearovský test, o můj bože, o můj bože. Máme tady spíš problém s řidičem, který není očividně tak dobrý na to, aby zvládnul projet tuhle mapu, kterou dost možná jedeme obráceně. Zkusíme to jet obráceně, aby jsme zjistili, jestli jedeme správně, nebo jestli jedeme špatně, protože já upřímně nevím. Akorát brzdící pruh je obráceně, takže teď asi jedeme špatně. To nevadí! To nám vůbec nevadí, můžeme jet obráceně. O ne, to auto nefunguje, to auto vůbec nefunguje. Možná jsme odbočovali v trochu vysoké rychlosti, jedeme teď přece jenom 100 km v hodině, takže tady budeme muset brzdit. A určitě jedeme obráceně, předtím jsme to jeli správně. Nevím, jestli Golf GTI je skvělý auto na testovací dráhu, ale spíš to bylo tak, že to je taková zajímavá kuriozita, co si tady do té hry můžete stáhnout, protože tuhle mapu byste si asi museli upravit o nějaký váš obsah, aby pro vás byla zajímavá. Ale tohle je letiště z Top Gearu, který je známý, protože se používá jako jejich testovací plocha. A dají se tady dělat zrychlení a všechny tyhle blbosti jako na letišti. Tohle letadlo tady očividně asi je jenom tak zaparkovaný, ale nevím, jestli sedí teda rozměrově. No, každopádně jdeme si dát nějakou další mapu a zničit nějaký auta. Dobrá, musíme si vybrat vhodný auto. Můžeme si vybrat jakýkoliv auto. Takže pokud chceme, aby to bylo reálný podle našich preferencí a toho, co momentálně řídíme, tak si vezmeme 5-litrovej Ford Mustang v automatu ve žlutý barvě. Přesně tak. A zkusíme to odstartovat. Jsem zvědavej, jestli to dokážeme udělat bez toho, aniž bychom naboudali, protože festival o autech začíná už brzo a my to musíme stihnout. Tak pojď. Máme 140 vteřin. 3, 2, 1. Teď!
Jedem! Tak jo. Máme tady trošku málo FPS kvůli tomu, že... O, bože. Doprava, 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 doprava. Je to tady fakt hustě zalesněný. Ten zvuk je dobrý, ten zvuk je... O ne, o ne. Failed. Aha, já nesmím vůbec nabourat. Tohle byla totálka. O. 3, 2, 1. Damn! Já nevidím na ten tachometr, ale možná bych se na něj měl dívat, protože očividně jedem rychle. O, klasický Mustang. V jeho normální situaci dáte trošku víc plynu a už jedete bokem. Na to už jsme zvyklí. Na to už jsme zvyklí. Tady trošku přibrzdíme. Trošku to vezmeme bokem, ale ne moc. Tak. Blbý je, že tady to necítíme, ale pořád to celkem zvládáme. Výkon toho auta má fakt na rozdávání. FPS jak moc ne. Já nevím, jestli jsem teď neměl někde odbočit, protože nám chybí checkpointy. A FPSka. Ne, tamhle je checkpoint. Tamhle je checkpoint. Teď to musíme rozpálit rovně. Máme 52 vteřin. 52 vteřin. Oooo. A jelo po nás nějaký policejní auto, ale to asi není náš deal, náš business. O ne, o ne. To hrabe i při 120, to je fakt šílený. Až takhle reálný to není. Tohle se v Mustangu neděje. Má to fakt problém s gripem. Buď to má hrozně špatný pneumatiky, protože pak bys to takhle asi mohl chovat. A nebo nevím. Dobrý, dobrý, zpomalit. O ne. Policie je 6. ze 7. Moment, to znamená, že už budeme na konci? O ne, o ne, o ne, o ne, opatrně, opatrně, opatrně. Co, je tohle finální, nebo pak bude ještě jeden? O ne, o ne, o ne. Kam teď, kam teď, kam teď? Yes, my jsme to zvládli! Za minutu 49, což... Nevím, kolik je přesně vteřin, ale je to 60:49, takže jsme to zvládli v limitu. Ještě nám tam něco málo zbývalo. Paráda, to bylo easy, to bylo easy a teď by mě to zajímalo, jestli to můžeme zvládnout i s maluchem. Zlatá se nám úplně nepovede, ale zjistíme, jestli můžeme s klasickým maluchem dokázat tady tu výzvu. Já jsem celkem zvědavej. Můžete schválně teď hned dolů do komentářů napsat, jestli myslíte, že to zvládnu, ale můžete napsat, jestli si myslíte, že to nezvládnu. Jako, budeme moct jet pořád stejně rychle, což je výhoda. Ale zase na rovinkách nám budou nějaký vteřiny. O ne, o ne. Vlastně nemůžeme brzdit a zatáčet. Je to maluch. Je to maluch a nemá to žádný elektronický systémy. Takže brzda, ručka, trošku driftík a jedem. Jo, drift můžeme dělat pomalu, protože... No, spíš pozdě, protože... Jede to fakt pomalu. O ne, teď jsme se přetočili. Tohle jsou fakt vteřiny navíc, který my potřebujeme. Už je to 40 vteřin. A my jsme u 3. checkpointu a já vím, že ty další jsou fakt daleko. Takže teď to musíme rozpálit na co nejvíc. Zdá se mi to, nebo to je fakt rychlejší než ta Fabie. Že mě to tak trochu přijde. O ne, o ne, tady jsou auta, co odbočujou. Dobrý, dobrý, maluch přežil. Maluch přežil, jenom ho musíme otočit. To už neotočíme. Druhý pokus. Teď si už věřím. Teď si věřím, že to nějakým způsobem zvládnem. Nevím, jestli v čase, ale že to zvládnem. Budeme na tohle malé autíčko opravdu opatrní. Budeme si hodně najíždět do zatáček, protože to očividně tohle auto fakt potřebuje. Takhle si najedem. A budeme projíždět hodně ze široka, ale co je důležité, je, že nebudeme skoro zastavovat, jo? Čím míň budeme brzdit, tím víc rychle můžeme jet dopředu. Tak jo, pojď. 4. checkpoint, jedeme 95, což je maximálka očividně tohle malucha. A do kopce ne. Do kopce se naše maximální rychlost masivně snižuje, ale z kopce se nám zase může trochu zvýšit. Tak pojď, tak pojď, tak pojď. Ono nás to brzdí, pořád můžeme dát jenom 96. Důležitý je, aby jsme nespomalovali. S Mustangem jsme tady v tuhle chvíli jeli taky podle mě tak kolem těch
100, možná 130, o ne. Tohle byla chyba, tohle byla zásadní chyba. A máme minutu 40 už. To je přesně 120 vteřin a 140, právě jsme to nedokázali. Obávám se, že jsme to právě časově nedokázali. To není vůbec dobrý. Ne. Dvě minuty jsou 120 vteřin. Což znamená, že za 2 minuty a 20 vteřin to už nemůžeme dokázat. A právě jsme nabourali, takže bohužel obávám se, že tuhle výzvu jsme nedokončili za pár vteřin a už nám fakt nechybělo málo. Mohli jsme to zvládnout, ale nezvládli jsme to v časovém limitu. Pojďme si vzít vytuněnýho malucha, aby jsme si přidali nějakou malou šanci a zkusit to ještě jednou. Tak jo, vzali jsme si hezky malucha v kabrioletu a zkusíme, jestli to jsme schopní zvládnout s ním. Vzali jsme si vytuněnýho malucha v kabrioletu, jo? Mohli jsme si vzít klasickýho vytuněnýho malucha, ale kabriolet, kdo z vás by to nechtěl, jo? Kdo z vás ne? Já bych hrozně chtěl malucha v kabrioletu, byla by to ultimátní stylová kára. Bohužel, maluchy v kabrioletu jsou fakt drahý a tady to auto mě vážně válcuje. A já nevím co, jo, nemám se s ním přetlačovat, prostě mám zastavit a jet. A musím říct, že teda i dobře zatáčí, což znamená, že tu máme možná i reálnou šanci, jediný co, tak zatáčet s tímhle maluchem v kabrioletu ve vysoké rychlosti je trochu porod, protože máme z nějakého důvodu zase dost malý FPSka. Tahle hra není úplně dobře optimalizovaná, nebudu vám lhát, ale ono to je mapa od mapy. A tahle mapa na tom nejlíp úplně není. Ale to nám nebrání, Víte co? Možná, když se ty maluchy tak dobře rozbíjí, tak bychom neměli pokoušet tuhle challenge a vyzkoušet ještě něco novýho. Našel jsem tady ještě jednu závěrečnou mapu. Vzal jsem si malucha v kabrioletu. A máme tady fakt šílený skokánek, kde se zkusíme rozjet maximální rychlostí, skočíme a uvidíme, co se stane, protože to je věc, která mě opravdu zajímá. Tenhle maluch nemá absolutně žádný bezpečnostní prvky, má v sobě dvě testovací figuríny, říkáme jim třeba Bob a Robert. Bob řídí, Robert sedí vzadu, protože to je takový prezidentský auto. No, a tady nás čeká, o ne, velký špatný, tady není skok, tady je stěna. No, shrneme si to naprosto jednoduše. Bob dopadl tak, že je součástí auta. Možná bychom ho nějakým způsobem dokázali ještě vyndat. Zkusíme ho vyndat, jestli přežil. Ne, Bob je součástí auta. Co Robert tady vzadu? Jo, Robert už je taky součástí auta. Chápu. Motor funguje. Motor je vzadu. Což znamená, že Poláci mysleli ekonomicky. Jo, když se tohle auto vyrábělo, tak bezpečnost pro lidi, co tam seděli, byla nulová. Motor, vzhledem k tomu, že byl vzadu, tak přežil. Aha. Nemuseli opravovat motory. A lidi zemřeli, takže je taky nemuseli opravovat. Profit. Tak jo. Náš skokánek je přímo tady. Moment, já zpomalím, aby jsme se mohli podívat. Oh yes. Tady to bude dobrý, tak pojď. Ne, maluch, no tak. Dobrý, jsme v pohodě, nejsme v pohodě, o můj bože, tohle bude velká rozsekávačka, tohle bude hodně bolet. Možná se dáme ještě na nohy a budeme moc pokračovat, ne? Neráme? Dobrý, tak tomu trochu pomůžem. Jo, no, nevím, jestli jsem tomu úplně pomohl. Každopádně náš maluch se... Rozsekává na cucky, chvíli jsme měli kontakt s kolama. Už nemáme, už nabíráme rychlost. Sice o tom nerozhodujeme my, ale z tohohle auta se 100% stane velká plechovka, když dorazí dolů. Vzhledem k tomu, že jsme se takhle hezky zrotovali a právě nám přestal fungovat motor. Ne, jenom se restartoval, jenom nám to trochu chcíplo.
A právě teď nám motor vypadl z auta, naše kastle se stále ještě kutálí skrz tady, tady ten kopec. Už nemáme ani, ani beton a padáme jenom po trávě. Můžeme zkusit nastartovat, nejde to. Ale řídíme se už celkem slušnou rychlostí, mě by zajímalo, až se to zastaví. Co se s tím autem stane? O, tady máme spoustu krásných věcí na rozsekávání, to se mi moc líbí. Tady můžeme nádherně crash testovat. Už bychom se mohli zastavit. Teď už je čas na zastavení se. Ukaž to. Jo, motor tamhle za mnou letěl právě. No, já si myslím, že tohle je slušný. Tohle je slušný. Nechtěl bych v tom sedět. Pojďme zkusit skokánek hned vedle. No a když jsme na začátku začínali s Fabií, tak bychom s ním mohli i skončit. Zajímalo by mě, jak si tohle auto poradí v nějakým ultimátním crash testu, protože tamhle máme spoustu sloupků, do kterých můžeme vrazit, a to je přesně to, co já bych chtěl. Takže jdeme na to, rozjedeme se co nejvíc, zkusíme se ještě netočit, yes, netočíme se, a teď pojedeme fakt rychle a tamhle o to se rozsekáme. Jedeme 180, 190, 225, o můj bože, můj motor vybouchnul při 230, tohle je největší rychlost podle mě, co kdy Fabie dokázala udělat. Začíná se nám přehřívat spojka, to nám vůbec nevadí. Pořád se nám přehřívá. To auto nám brzdí dolů, protože nám bouchnul motor. A teď stěda, teď stěda! Tak takhle to vypadá, když nabouráte ve fáby v Beam NG Drive ve 180 km v hodině. OK, tohle je celkem hustý. No nic, každopádně já si myslím, že tuhle mapu jsem si teď celkem oblíbil a příští díl bychom jí mohli věnovat úplně celý. Můžete mi teď do komentářů napsat, jaký auta bych měl příště zničit, já si je všechny přečtu a pokusím se vybrat ty, co tam budou nejvíc. Díky moc, že jste koukali, pokud se vám video líbilo, budu hrozně rád, když mi dáte like, můžete mi napsat něco dolů do komentářů. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště u dalšího videa. Čau!